Chtěl bych také pozdravit fotbalové fanoušky v našem publiku. Konkrétně jsou tady zástupci týmu FK Orlicko, takže děkujeme, že jste dorazili. Vím, že sledujete každý díl. A také první FC Slovácko, které dokonce nám poslalo dort. Jo, a ten dort se docela hodí, protože Katko, nejsi náhodou faninka týmu první FC Slovácko? Náhodou ne, ale můžu. A to nevadí, protože Katka 15. února má takové jubileum. Tak to je pro tebe. Ono se to docela hodí. Děkuju. Hodně zdraví. Děkuju. No to nemusíš předat. Já chci říct, že už jsem velkou faninkou klubu FC Slovácko. Vám, ale já jsem si to ulepšila. Tady ještě máš všechny další. Děkuju. No? Mám si to dát na klín? Můžeš na využít náš nový stůl. Tak a pánové, je to 17 let, co Katka předvedla ten zlatý finish v Turíně. To letí neskutečně, ne? Co jsi dělal, Kubo, před 17 lety? No, koukal jsem na ten závod. Koukal jsi na ten závod? Jasně, samozřejmě. Já jsem takovej, u tady těch momentů bývám trošičku emotivní, že jak u nějakých dobrých filmů nebo u nějakých sportovních zážitků, že vždycky ukápne slza. Tak samozřejmě mě to rozbrečelo, že jo, tenkrát. Takže jako já si myslím, že jsem nebyl jediný a byli jsme všichni hrozně šťastní a že to takhle dopadlo. Tak 15. únor, to je takové magické datum, protože narozeniny má nejenom Katka Neumannová, ale třeba Jaromír Jágr nebo Horst Siegel. Katko, u žen se to asi nemá, ale myslím si, že tu 40 klidně můžeme přiznat, ne, v tom případě. Klidně přiznej, já jsem na to pyšná. Že jo, vypadáš výborně. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.